V dnešním videu si upleteme takovéto botičky. Botičky mají háčkovanou podešev, zbytek je pletený. A na provlečení šňůrek jsem použila zase kovové průchodky. Botičky jsou pletené na jehlicích číslo 2,5. Pružný lem je potom pletený na jehlicích číslo 2. Podrážka a šňůrečka na zavázání je potom uháčkovaná háčkem číslo 2. Měla jsem tady nějaké zbytky přízem, ale opravdu nevím značku. Nevím. Myslím si, že by to mohla být příze standard, ale jistá si nejsem. Ta růžová je o něco malinko tenší než ta bílá. Na botičky si uháčkuju dvojitou podešev, to znamená, že uháčkuju 4 stejné podešve. Uháčkuju si řetízek z 16 oček. Tři, čtyři, pět, šest. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 plus ještě 2 očka navíc, takže dohromady 18. A do třetího oka si uháčkuju 2 dlouhé sloupky. Jeden a druhý. Dále pokračuju 14 dlouhými sloupky. Čtyři, pět, šest, sedm. Třináct, čtrnáct, a do posledního očka upletu 5 dlouhých sloupků.
Jedna. Dvě. Tři. Čtyři. A budu pokračovat po obvodu zase 14 dlouhými sloupky. Ten zbytek příze si můžu přiháčkovat do těch sloupků. Dvě. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Deset. Jedenáct. Dvanáct. Třináct. Čtrnáct. A do posledního oka uháčkuju dva dlouhé sloupky. Obvod si spojím takto. Dělám si jedno očko navíc. A uháčkuju tady nahoře dva krátké sloupky. A ještě jednou dva krátké sloupky. Tak dále pokračuju po obvodě šesti krátkými sloupky. Jedna. Dvě. Tři. Čtyři. Pět, šest. Teď si nahodím a udělám si dva takové polosloupky. A pro
protáhnu všechna tři oka. A ještě jednou. Pokračovat budu šesti dlouhými sloupky. Jedna. Dvě. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Teď budeme tady, jak je těch pět dlouhých sloupků v jednom očku, tak tady budeme přidávat po dvou. Jedna. Jedno přidání, druhé, třetí. Teď budu pokračovat šesti dlouhými sloupky. Jedna. Dvě. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Teď zase dva takové polosloupky, kdy nahodím a protáhnu všemi třemi najednou. A zase polosloupek. A šest sloupků krátkých. Jedna. Dvě. Tři. Čtyři. Pět, šest, jednou krátký sloupek, tady si uháčkuju, jednou krátký sloupek, po druhé,
A ještě jednou, jeden krátký sloupek, druhý krátký sloupek. A tady už si obvod spojím. A uháčkuju si dvě oka. Jeden dlouhý sloupek v jednom očku, druhý dlouhý sloupek. Ještě jednou v druhém. Jeden, druhý. Po třetí. Jeden, druhý. A po čtvrté. Jeden, druhý. Pokračuju 14 dlouhými sloupky. Jedna. Dvě. Tři, čtyři, pět, šest, sedm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, 14, 15. A tady si přidám 10krát po dvou dlouhých sloupcích. 10krát, to znamená, že v každém očku tady bude po dvou, 2, 4, 6, 8, 10. Jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, šestkrát, sedmkrát, osmkrát,
osmkrát. Devětkrát a naposledy přidávám 10krát. Pokračuji 14 dlouhými sloupky. Jedna. Dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct. Tady si ještě po dvou přidám 4krát po dvou dlouhé sloupky. To znamená jednou, druhý. Takže jedno přidání. Druhé. Třetí a čtvrté. Tak tady v tom řetízku, jak mám ty dvě řetízkové oka, tak tady ukončím. Uháčkuju celkem 4 podešve. Vždycky 2 a 2 potom zaháčkuju dohromady. Podešev je dlouhá 12 cm. A teď si obě podešve zháčkuju dohromady. Nabírám pod obě očka a jenom protáhnu.
takovýmto způsobem si sháčkuju obě podešve dohromady. Podešev mám sháčkovanou a teď budeme nabírat očka. Tady se podívám, kde je prostředek. Takže tady by bylo prostřední očko. A od toho prostředního očka na každou stranu počítám 16 oček, ale dohromady to bude 32 oček. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16. 16. Šest, sedm, osm, devět. 10, 16. Tak mám nabráno 16 oček na jedné straně a 16 oček na druhé straně. A pokračuju pletení. Krajové oko sejmu a do konce této jehlice upletu všechna oka hladce. Z druhé jehlice upletu jen 4 oka, také hladce. A práci si otočím. Očko si sejmu. A zdvojím. A dále pokračuju. Třemi oky hladce. A na další jehlici zase tři oka hladce. Čtyři. Práci zase otočím.
kosy sundám a zase ho zdvojím a pokračuju. Jedna, dvě, tři, a pokračuju hladce. Došla jsem ke zdvojenému oku a to opletu také hladce. Ještě upletu jedno oko. A práci si zase otočím. Tady si očko zase sejmu a zdvojím. A pokračuju hladce. A došla jsem zase ke zdvojenému očku, které taky upletu hladce. A ještě jedno očko si připletu hladce. Otočím a pokračuju zase stejným způsobem. Oko sejmu a zdvojím. Dále pletu hladce. Zdvojené oko. Pletu hladce. A další očko. Práci otočím. Oko sejmu a zdvojím. A pokračuju hladce. Zdvojené očko zase upletu hladce. A připletu jedno oko navíc. Práci otočím. Oko sejmu, zdvojím a pletu hladce. Zdvojené oko hladce a zase připletu jedno oko navíc.
oko sejmu a zdvojím. Zdvojené pletu hladce a připletu oko hladce. Sejmu, zdvojím očko, pletu hladce. A zdvojené očko zase pletu hladce. A další oko si připletu. Sejmu, zdvojím. Pokračuju hladce. Zdvojené hladce a očko navíc. Sejmu, zdvojím. Zdvojené hladce a oko navíc. Sejmu, zdvojím. A končit budu
až budu mít tady na této jehlici 7 oček, 2, 4, 6, 7. Uprostřed 17 oček ke zdvojeným. Sundám zdvojím. Na této straně je 6 oček. Teď budeme pokračovat prakticky stejně, jen v každé lícové řadě se budou očka ujímat. Ale očko si sejmu, zdvojím a tato dvě následující spletu hladce. Pokračuji hladce. A nedopletu dvě oka před zdvojeným okem. Tato dvě oka před zdvojeným okem spletu hladce. A zdvojené oko také hladce. A zase si přiberu jedno očko. Z rubové strany pokračuju zase stejně, jen tady v této řadě očka neubírám. Takže dělám zdvojené a pokračuju hladce. Zdvojené oko pletu hladce. A další oko při pletu. V lícové řadě budu očka zase ujímat. První oko sejmu a zdvojím. Dvě oka spletu hladce. A pokračuju. Dvě oka před zdvojeným spletu hladce, zdvojené také hladce a očko si připletu.
rozkrajmu a zdvojím. Zrubové strany očka neujímám. Zdvojené oko hladce. A další oko navíc. Tak, z lícové strany budu zase očka ujímat. Sejmu, zdvojím. A tato dvě si upletu. A tato dvě spletu hladce. Pokračuju do konce řady, nedopletu dvě poslední očka před zdvojeným. Zdvojené hladce. A zase jedno očko přiberu. Sejmu, zdvojím a pokračuju hladce do konce řady. Zdvojené hladce. A další očko. Jsem v lícové řadě, takže budu očka ujímat. Sejmu, zdvojím. Dvě očka spletu hladce. A pokračuju hladce. Dvě oka spletu hladce, zdvojené taky hladce a přiberu další očko. Sejmu, zdvojím.
dvojím. Spletu hladce. Pletu hladce, zdvojené taky hladce a přidám další očko. Sejmu, zdvojím. Thank you.
Přední část bačkurky je upletená. Teď budu pokračovat jazyčkem. Na jehlicích mám 18 ok. Pokračovat budu tímto způsobem. Krajové oko sejmu. Všechna ostatní oka budu plést hladce. Pokračovat už budu jenom na dvou jehlicích. A krajové oko budu plést obratce. Pokračuju v pletení jazyčku, celkem 22 řad. Krajové oko sejmu a pletu hladce. Poslední krajové oko pletu obratce. A tímto způsobem je na hladce pletu jazyček celkem 22 řad. Tohle byla druhá řada. A v předposlední řadě potom si tady trochu zaoblím ty okraje. Znamená, že si tam z každé strany uberu po jednom očku. Ve 20. řadě na lícové straně si tady trochu zakulatím okraje jazyčku. Krajové oko sejmu. Dvě oka spletu dohromady. Pokračuju na konec řady. Kde nedopletu tři oka. Tato dvě spletu hladce. Krajové upletu obratce. Dvacátá první řada. A 22. řadou si jazyk ukončím.
Teď si naberu zbývající očka a budu pokračovat v pletení bačkurky. Jazyk si tady takhle skoval. Nabírat budu celkem 39 oček a začnu tady, v té přední části, tady z kraje. Kde si naberu dvě očka. Dvě. Tři. Potřebný počet ok mám nabraných. Krajové oko sejmu a pletu hladce. Tak to byla první řada. V další řadě potřebuji ještě z každé strany přidat po 4 očkách.
To je druhé očko. Třetí. Krajové oko sejmu a ostatní oka pletu zase hladce. I tady si přidám 4 očka a tady si jenom takhle nahodím. Tak to byla druhá řada. Krajové oko sejmu. Kdo bude chtít, tak si tady v této čtvrté řadě už udělá dírečku na šňůrku. Ona tam samozřejmě může být a nemusí, protože ta šňůrka se protáhne i bez toho, aniž by tam ta dírka byla. No, dírka se dělá úplně obyčejně, tak jak u všech ostatních věcí. Krajové oko se sejme. No a tady se nahodí. Dvě se spletou a z druhé strany se uplete tak, aby tam vznikla dírka. Já tam budu dávat zase ty kovové průchodky, takže si tam dírky plést nebudu. A tímto způsobem je na hladce pletu celkem 12 řad. Ve 13. budu ujímat tady na patičku, takže se vrátím ve 13. řadě. Pletu pořád hladce, krajové oko sejmu a poslední krajové oko pletu obratce. Kdo chce, může si tady udělat 3 otvory na dírky. Když
Jsem ve 13. řadě a tady si ujmu na zadní části na patu. Na jedné jahlici je 23 ok a na druhé 24. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 23. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 24. Takže ujmu na té jahlici, na které je více oček. Krajové oko sejmu. Tady si spletu ta dvě oka hladce. A pokračuju do konce řady. Tak dále budu pokračovat už pružným vzorem, 2 na 2. Jen první 4 oka budu plést ještě na jehlicích 2,5. Čtyři oka. Hladce. Přejdu si na jehlice číslo 2. A pletu dvě oka. Obracím. Dvě hladce. Dvě obracím. Dvě hladce.
je obraca. A tady zase jehlicemi 2,5, 4 oka, hladce. A krajové teda obratce. Tak to byla 14. řada. 15. Čtyři oka na 2,5. A pružný vzor, pružný lem na dvojkách. Pletu, jak se oka jeví. Dvě hladce a dvě obratce. A čtyři oka, zase na 2,5. Kdo chce, tak si tady vyplete rovnoměrně 3 dírky na každé straně na šňůrku. Tímto způsobem pletu až do 20. řady, kde budu ukončovat tahle krajová 4 oka. Takže pletu 4 oka na 2,5, pružný vzor 2, hladce 2 obratce a zase 4 oka na 2,5 jehlicích do 20. řady. Ve 20. řadě si ukončím tady ta krajová 4 oka. Přesunu. Přetáhnu. A to očko, co zbylo, si přendám tady na tu dvojku jehlici a budu ho mít jako krajové. Takže ho budu snímat. Sejmu. A platu pružným vzorem 2 na 2. Tak jak se oka jeví, dvě hladce, dvě obratce.
4 oka ještě uplatu. A ukončím je z druhé strany. A dále budu pokračovat 22. řadou pružným vzorem 2 na 2 až do 31. řady včetně. Tohle je 22. řada krajové oko sejmu. A pletu, jak se oka jeví. Pružným vzorem 2 na 2. A krajové oko pletu obratce. A pokračuju pružným vzorem 2 na 2. A sejdeme se ve 31. řadě. Pružný lem je upletený, toto je 31. řada. A pružný lem si tady takhle zahneme a budeme ho k sobě přiháčkovávat. Sejmu si první očko. A tady zevnitř to budu k sobě takhle přiháčkovávat. Vždycky si oko sejmu. A přesně naproti si vypíchnu očko a protáhnu.
kosejmu. A tady takhle zevnitř. Přesně naproti. A zase sejmu. Nevím, jak to mám chytit, aby to bylo vidět pořádně. Komu by to sáčkovávat nešlo, tak si to může ukončit ten lém a přišít. A tímto způsobem si tady takto přeložím a přiháčkuju tady ze spodu. Nebo taky můžu ukončit nahoře, přeložit a přišít tady ke spodnímu okraji.
Teď si ještě bačkorku obháčkujeme, aby se tady vytvořil takový pravidelný proužek. Obháčkovávat budu jenom řetízkem. Kolem dokola celé bačkurky obháčkuju řetízkem. Na vázání si uháčkuju řetízek ze 120 oček. Já si tady teď připevním 3 průchodky na každou stranu. A provleču šňůrečku.